4-4-5, Polcik, Koček, s Jirkou Kočkem, Seb, TDI. Tady máme absolutní klid, užijte si to, borci. Thank you.
Tady jsem říkal, vyhlašoval takovou soutěž, že si to budou dvě Fábie. Nevolal na prvním místě a v tuhle chvíli Fábky zobly první místo. Druhé místo pro tuhle posádku Seatu Leon TDI. Olda Voček, Jirka Voček. Gratulujeme a děkujeme za účast. Thank you.